Ahoj všichni! Chtěli byste více prostředků ve vaší oblíbené hře? Zůstaňte se mnou následující minuty a já vám ukážu, jak jsem to udělal. Jak vidíte, můj uživatelský název je Starky48 a mám 0 prostředků. Ukážu vám to. Potom vám ukážu, jak získat více. Tomu je třeba přístup na webovou stránku books.cz.com. Tady musíme zadat náš uživatelský název, platformu a množství prostředků, které chceme obdržet ve hře. Potom budeme muset chvíli počkat, řeknu vám, jak postupovat dál za chvilku. Musíme stisknout tlačítko na odemknutí a poté se vám zobrazí pole, kam zadáte své telefonní číslo. Jakmile zadáte své telefonní číslo a přejdete k dalšímu kroku, musíte tento krok dokončit. Budete muset odpovědět ano na zprávu, kterou dostanete. Jak vidíte, dostáváme text. Vše, co musíte udělat, je odpovědět slovem ano. Jakmile to napíšete, měli byste obdržet potvrzovací zprávu. Je to opravdu jednoduché a zcela zdarma. Nyní vám ukážu trik, jak se vyhnout jakýmkoliv poplatkům. Musíte smazat zprávu a jakmile to uděláte, obdržíte další potvrzení, že vše bylo zdarma. Je to opravdu jednoduché. Té, co dokončíte tyto kroky, se můžete vrátit zpět do své hry a uvidíte, že jste obdrželi prostředky. Že se vracíme zpět do hry a zde uvidíme, jak prostředky rostou. To je způsob, jak to udělat a můžete to dělat denně. Děkuji za sledování.